Druhý dostih dnešního odpoledne byl odstartován. Do čela dostihu přichází Panáček, na bariéře to Kingston Gel, z vnějšku se zhruba do středu pole posunul Trautenberg, detekce úplně z vnějšku společně s ní Longmus, je tam i Radar Moon, koně si hledají poprvé v cílové rovině pozici Panáček a detekce, dále Radar Moon, Kingston Gel, Trautenberg, Longmus, Stigris a dále potom Rolling Ocean, následuje Savage, Čarodějka a pole uzavírá Makia. Ve vedení je Panáček, zesté Sorbon, Malá Bystřice. Na druhé pozici na bariéře Kingston Gel. Z vnějšku je tam Trautenberg, detekce, dále Rolling Ocean, Stigris a Radar Moon, Longmus a Centurion, Čarodějka, Savage a Makia, zástupce stáje Locotrans, pole uzavírají. Zhruba v polovině protilehlé roviny, v čele dostihu je stále Panáček, Kingston Gel na druhém místě, detekce třetí, Trautenberg svárá na čtvrté pozici, na pátém místě Rolling Ocean, to je tedy vedoucí pětice, dále Longmus, Tigris, propadá se Centurion, dále potom Savage a se ztrátou na hlavní pole Maki, jako ně máme v závěrečném bloku před celou rovinou a v čele dostihu je stále Panáček. Panáček zavede pole koní do prostoru cílové roviny, ve druhé stopě je to detekce, dále Kingston Gel, Longmus, vnějšku se snaží propracovat a zlepšit si pozici, Stigris zhruba pátou, šestou stopou, koně máme v prostoru cílové roviny, v čele dostihu Panáček, přes kterého přichází Kingston Gel, při bariéře se snaží zautočit ještě Centurion a je tam i detekce, Rolling Ocean. Tak kdo to nakonec bude? Kingston Gel v čele dostihu a detekce ještě útočí a detekce přebírá vedení. Detekce v tomto dostihu vyhraje, Kingston Gel bude druhý. Detekce první, Kingston Gel na druhém místě, dále potom Panáček, hlava, Čarodějka a Longmus, dále Trautenberg, Centurion, Rolling Ocean, Stigris, Savage, Makia a Radar Moon.